Vedení města Litoměřice reaguje na stále častější stížnosti a kritiku související s vysokým objemem finančních prostředků investovaným do sportu na úkor jiných městských spolků, například z oblasti kultury. Stěžují si nejen činovníci méně podporovaných městských organizací, ale i někteří zastupitelé. Podle místostarosty Karla Krejzy ovšem sportovci od města pouze dostávají peníze, na které mají nárok. Souvisí totiž s takzvaným loterijním zákonem. Já tvrdím, že to jsou peníze sportovců a ty sportovcům patří. Proč jsou sportovců? Protože se k nám dostali po změně loterijního zákona, která proběhla před, a teď se omlouvám, přesně nevím, čtyřmi pěti lety, kdy se nám příjmy navýšily až o 20 milionů korun, díky tomu, že se prostředky, které dříve do těch sportovních oddílů chodily buď napřímo od loterijních a jiných společností, nebo přímo přes svazy sportovní, tak se dostaly do rozpočtu měst. A města měla tyto peníze investovat do sportu. My jsme tak učinili, dáváme to na podporu všech sportovních oddílů. Samozřejmě jsou sporty, které jsou takzvané áčkové, to znamená nejsledovanější. Jsou sporty, které jsou méně sledované, některé jsou menší. Od toho odvisí výše podpory. Kritizují nás za podporu hokeje. Podporujeme méně jak 50% jejich rozpočtu. Kritizují nás za podporu fotbalu. Je to také zhruba 50% rozpočtu, jejich rozpočtu. Zbytek si musí sehnat sami. Jsou to prostě drahé sporty, je to tak. A jsou sporty, které hrají nejvyšší soutěže. U ostatních sportů se snažíme najít nějaký konsenzus tak, aby jejich činnost nebyla omezená. Samozřejmě pro činnost hip-hopu, když řeknu, tak mi stačí výrazně méně, stačí jim na pronájem, příspěvky jim stačí pokrýt jejich činnost. Takže snažíme se o nějaký konsenzus. Samozřejmě chápu, že peněz není nikdy dost, ale myslím si, že sport v Litoměřicích je podporován dostatečně, a to na všech úrovních. Menší sportovní organizace navíc mají možnost na finanční podporu od města dosáhnout přímou žádostí. Dotační program města počítá v tomto případě s rozdělením částky 3 miliony 700 tisíc korun. Tak jako každým rokem, kde vlastně od roku 2012 došlo k novele zákona o loteriích a jiných podobných hrách a ty příjmy jsou rozpočtem, jsou příjmem rozpočtu města, tak město Litoměřice vypisuje i pro rok 2017 vlastně program na podporu celoroční činnosti sportovních spolků a těch mimo hlavní sporty, jako je lední hokej, fotbal a basketbal, a budou moci žádat, už visí vlastně na webových stránkách města podmínky pro přiznání dotace, kritéria, hodnocení. Je to ve stručnosti, je to v podstatě podobně jako v loňském roce. Ta alokace je tam zhruba ještě o 200 000 vyšší, než byla v roce 2016.